Okamžiky, které navždy změnily americkou společnost. Bože, únosci jsou v kokpitu. Máme sdělení, zůstaňte v klidu a všechno bude v pořádku. Minutu po minutě si připomeneme události nejtemnějšího dne v historii Spojených států. Ve světovém obchodním centru hoří. Dvě letadla narazila do světového obchodního centra při zjevném teroristickém útoku na naši zemi. 11. září, minutu po minutě. Ve středu ve 20:30 na CS Mystery.